Já jsem sledoval tréninky na ledě každý den a musím říct, že Richard má velmi propracovaný systém. Všichni kluci, kteří se zúčastní, jsou zapojeni maximálně. Nikdy jsem neviděl tak dobře poskládané tréninkové jednotky, ať je to technika bruslení, hole, cvičení s hokejkou, s pukem a tak dále, střelba samozřejmě. A k tomu vynikající trenéři. Musím říct, že všichni trenéři, kteří se zúčastnili, byli vidět, že jsou pro věc nadšení, že dovedou i ty kluky natchnout. A nehledě na to, že to všichni byli vynikající hokejisty a mají co předat. Takže za mě, já musím říct, že takhle kvalitní trénink jsem určitě.